Viktor Kostrykin je jedním z nejznámějších a prověřených kontaktérů UFO. Jeho kontakty potvrzuje mnoho předních výzkumných pracovníků, ufologů v Rusku i na celém světě. Viktor Petrovič byl členem a mluvčím mezinárodní konference Dialog s vesmírem, která se konala v Německu v roce 1990 a byl také mluvčím Světového kongresu UFO, který se konal ve Spojených státech. Viktor říká: až do roku 1962 jsem pochyboval o existenci UFO, dokud jsem ho jedné letní srpnové noci neuviděl. Stalo se to asi ve 22 hodin v obci Blagověštěnka v Prochladněnském okresu v Kabardinské oblasti. Při pozorování družic jsem najednou viděl velmi jasně zářící bod první hvězdné velikosti. Rytmicky měnil jas a bez záblesku proletěl po obloze severovýchodním směrem podle hlavního Kavkazského hřebene, velmi podivnou klikatou cestou. Objekt byl rychlý. Nezapadal do našeho pojetí fyziky. Měnil směr přesně v pravém úhlu. Jakýkoliv pozemský objekt by byl při téhle rychlosti a změnách směru zničen. Jakoby pro něj neexistovala žádná setrvačnost. Pokud by však neměl setrvačnost, neměl by mít ani žádnou hmotnost. Ale pokud není hmotnost, není ani čas. Ku podivu všechno to bylo neobvyklé a tajemné. Objekt jsem sledoval asi 5 až 7 minut. Tehdy mi bylo 33 let. Od té chvíle jsem začal výzkum, analýza a nová pozorování, která jsem spojil s mou jinou prací a pozorováním, následně pak s nejneuvěřitelnější událostí, která podle mého mínění vedla k sérii dalších událostí a nových záhad. Vzpomněl jsem si na své dětství v Blagověštěnsku a na moji babičku, která mi řekla, že před revolucí viděla, jak kolem Nalčiku létaly ohnivé koule. Stále častěji jsem pozoroval hvězdnou oblohu. Začal jsem počítat svá pozorování UFO. Podle mých předpokladů je také pozorovali desítky dalších lidí, pak stovky, tisíce a dokonce možná i desítky tisíc lidí. Často jsem organizoval výlety do hor za účelem pozorování. Byly to skupiny nepřipravených pozorovatelů, vytržených z města do lůna přírody. Bylo to velmi zábavné. Většina z nich preferovala posezení u ohně nebo rybaření a pozorovala splávek, než aby se podívala na oblohu. Proto jsem nakonec raději chodil sám. Nemohu říci, že jsem při tomto dobrodružství necítil strach. Nicméně jsem nepomýšlel na nějaké nebezpečí. Stalo se to v noci ze 6. na 7. července roku 1968. Došel jsem do horské vesnice Chuštosírt v Čegemské soutěsce. Chuštosírt znamená v překladu Chuštovův kopec, hřeben. Od vesnice jsem stoupal na horské louky s čegemskými vodopády. Proč jsem si vybral tuto oblast? Protože jsem v této části oblohy často viděl UFO. Pozdě odpoledne jsem si ulehl do kupky, ze které se šířila příjemná vůně čerstvého sena. Je to konec konců bezpečnější a pohodlnější, když můžete ležet na zádech a zkoumat tak celou oblohu. A hvězdy jsou úžasné. O případném kontaktu se mi samozřejmě ani nesnilo. Jen jsem se nepřítomně díval do hlubin vesmíru. Samozřejmě, že jsem očekával, že něco uvidím, pokud budu mít štěstí.
abych si ještě jednou potvrdil své předpoklady. Dokonce jsem tehdy začal zakreslovat trasy UFO na mapu republiky a vytvářelo to zajímavé vzory. Stalo se to asi ve 3 hodiny ráno. Najednou jsem uviděl strmě padající, neobyčejně jasný meteorit. Poté jas zmizel a dále pokračoval jeho pád s doprovodem kouřové stopy. Překvapeně jsem vstal s omráčenýma očima, posadil se na kupce sena a čekal, co se stane. Bylo ticho, přesto jsem však zpozorněl. Pak jsem docela blízko, v místě malého hajku, spozoroval strašidelný výjev. Ve vzdálenosti asi 100 až 150 metrů jsem viděl něco, co vypadalo jako hořící člověk, který tam jen tak tiše stál. Okamžitě jsem sklouzl z vrcholu své pozorovatelny a vzal do zaječích. Myslel jsem si, že bytost vypadá jako almast. V kabardí to znamená lesní muž nebo yeti. Rychle jsem došel k závěru, že to asi byla naše technika, když začala hořet a tato nehoda zasáhla dřímajícího almasta. A já budu muset o tomto všem vypovídat. Ve spěchu mne napadlo, že tam možná někdo ukryl petardy. Ale co si mě zastavilo? Horlivost mě opustila. Nemohl jsem pohnout nohama ani zvedat ruce. Nic mne však nebolelo, ani žádné mravenčení. Vlasy na hlavě mi vstávaly, stejně tak po celém těle, jako elektricky nabité. Tvář mi pokryl studený pot, srdce bylo zrychleně, ale vše jsem jasně vnímal. Brzy mě přešla strnulost i strach. Namísto toho jsem cítil mimořádnou lehkost po celém těle. Slyšel jsem, že někdo volá mé jméno, jako by volal o pomoc. Za vrškem stál na postranství obrovský diskovitý objekt, zřejmě kovový a mimozemského původu. Byl světlé barvy a podél obvodu svítila okénka. Přibližoval jsem se k objektu a zjistil, že to nejsou okénka, ale kruhová ústí nějakých trubek, nějaké iluminátory, podle našich zvyklostí. Tam absolutně žádné nebyly. Trubky ústily dovnitř objektu a vyzařovalo z nich jakési zvláštní mléčné světlo. Pokračovali směrem ke středu objektu jako paprsky z náboje na ráfek kola. Podivné světlo se místy ohýbalo, jako kdyby ho ovlivňovalo magnetické pole. Vznikal tak dojem, že kovový objekt je jakoby obalen ve světle. Čekala tam na mne bytost podobná člověku až na několik rozdílů. Na jeho stříbřité kombinéze probíhaly zářící plamenky, které pak vyhasly. Bytost měla ruce s 5 prsty, 2 nohy a tak dále. Vysoká byla asi stejně jako já, možná o něco vyšší. Později mi vysvětlili, že osobu, kterou vidíme za podobných okolností, vnímáme ve zkreslené podobě, neboť jejich skutečná výška je asi 6 metrů. Mohou dokonce komprimovat prostor nebo ho naopak rozšiřovat. Oblečení bylo světlé, z hlavy a rukou vyzařovala jakousi záři, zvláště patrné to bylo vně lodi. Měla štíhlou postavu, normálního vzhledu a pomalé, takřka majestátní pohyby. Takoví lidé nemají rádi, když hlasitě mluvíte a máváte u toho rukama. Mnohokrát mi říkali, mluv potichu a nemávej rukama. Bytost mi pokynula gestem, abych vstoupil. Přešel jsem přes práh, kde končila všechna naše pozemská moc a možná i náš trojrozměrný prostor. V tomto úseku lodi bylo tepleji než v té době na horské louce. Šel jsem po něčem měkkém, co tlumilo kroky. Světlo uvnitř stroje bylo jemné,
Nevypadalo jako elektrické nebo naše denní světlo. Žádné ostré stíny v místnosti nebyly. Světlo se podobalo spíše přirozenému dennímu světlu, vyzařovanému zhora nějakým mléčným zdrojem, který jsem neviděl nebo si to nepamatuji. Uvnitř stěnových panelů byly pulty s blikajícími barevnými kontrolkami. Nábytek nebo jiné předměty vystupovaly z podlahy nebo v nich zmizely. Na stěně nebyly žaluzie nebo rolety, ale stěna se mohla rozevřít a objevila se obrazovka, jak jsem mohl vidět. Zde jsem si všiml ještě několika dalších postav. Bylo jich tam celkem 5. Všichni byli oblečeni stejně a byli si podobní jako dvojčata. Označil jsem si je velkými písmeny. Byli si vědomi svého postavení. Snažil jsem se vyjadřovat svoji radost při pohledu na tak nepředstavitelné okolí. Hlavy měly větší, v přední části protáhlé. Tváře jsem považoval za sympatické, ale byly nějak zvláštní. Ihned jsem měl dojem, že když se na mne dívají, tak vědí, na co myslím. Necítil jsem žádné nepřátelství nebo zvědavost z jejich strany. Nejvýraznějším rysem byly jejich oči. Byly velké a šikmo vsazené. Zdálo se, že vidí stejně dobře dopředu i na strany. Tento širokouhlý rozhled mě velmi děsil. Možná, že byl nutný při nadsvětelných rychlostech. Naše vidění je pravděpodobně méně dokonalé. Žádné závěry jsem však z toho nedělal. V jejich vzhledu bylo na první pohled něco ptačího. Na hlavě měli jakousi pokrývku, vypadající jako ze zlata a drahých kamenů, která zepředu vypadala jako tubetějka a z boku jako letecká helma. Možná to byl aparát pro přenos myšlenek na dálku. Brzy jsem ku svému velkému překvapení zjistil, že na oděvu nemají žádné označení, žádné švy ani záhyby. Je bez knoflíků, zipů nebo spon. Pouze něco jako záložky měli na koncích rukávu a kalhot, na krku a na opasku. Oblečení bylo bílé a lesklé. Podrážky měly silné jako naše mechovky. Ostatního oděvu jsem si nevšímal. Vlasy měly krátké, zdá se šedivé, i když neměli žádné vrásky a vypadali velice mladě. Já jen podotknu k tomuto videu, že i Cory Good, o kterým mám videa na svém kanále, taky hovořil o ptačích mimozemšťanech. Tak, toto je konec tohoto dílu. Já vám děkuji za pozornost. Komu se video líbilo, tak díky za like. A u dalšího pokračování naslyšenou.